Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Anton Kasan. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Kasan je farář, což je dokonce i vidět. To jsme jaký, Jiřinko, s ohledem na vás. Ano, já jsem chodila do klášterní školy. Ano. Není to na mě vidět, A já jsem v tom taky poměrně dobře vyškolený. Ano. Ale farář katolické církve, že jo? V které diecézi? Olomouc. Olomoucký. Ale vy jste se přitom narodil na Slovensku, že jo? Na Slovensku jsem Slovák. A já jsem koukal s úžasem, to je zajímavý příběh, faráře, že vy jste se narodil na Slovensku a vystudoval jste dámskýho krejčího. Přesně tak. Dámskýho krejčího? No, nejdřív jsem byl dámský krejčí. A- Nikde nechtěli přijmout. Nikde vás nechtěli přijmout? Jako, že jste byl kluk dámský krejčí? Nebo? Ne, tak nechtěli mě přijmout, špatně jsem se učil. Je vám to nešlo, je takhle, že proto jste dělal dámského krejčího, jo? No. Taťka byl policista, Aha. pak ho vyhodili pro víru a tak mě nechtěli nikde pak přijmout. Takže ani kádrově jste nebyl dobrý. No a pak jsem koukal, že jste pracoval v Makitě Půchov mezi samými ženami. Samozřejmě. Jo. To je zvláštní cesta ke kněžství. Ale něčím jakoby pochopitelná. No ne, je to tak? No je. Že jo? A jak to tam bylo, tak kolik tam pracovalo těch? Tak žen bylo 1000 a chlap... 1000 žen tam bylo. 1000. Tak to bych se na to dal taky asi. A chlapů asi 15 s ředitelem. 15 žen. No, Jste byli chráněni nějak? No ne, tak tam ty ženy po vás museli koukat jak po exotech, ne? trošku. Trošku. A to už tenkrát jste se s tím zaobíral, nebo nějak vás to stimulovalo tam, že jste si řekl? No, tak ne, tam. Ne. Takže... Nebo kdy vás to napadlo poprvé, že byste vlastně chtěl být knězem, když jste pracoval v takových oborech, všude obklopený ženama? Ženy se mě pořád radily, jak to mají dělat doma, třeba měli problémy Aha. různé a já vždycky jsem jim nějak poradil a oni řekli, že z tebe by byl ale dobrý kněz. No ale, takže byste se pak rozhodl, že půjdete teda do semináře? No, v té Makitě. V té Makitě? Ano, No ale vy jste v té době měl nějakou známost, že jo? tak jsem měl A tak známosti jste se víc. Víc, jo? Tam to nebyl asi problém, že jo? Tam byl spíš problém být chvíli sám, ne? Tak měl jsem známost nejdřív Marcelku. Tak to abych to neprocházel všechno. Ještě bylo nějak hodně. To my jsme tady nestihli, to vlastně pořád tak dlouhý není. Tak já bych jej třeba řekl. Tak dobře, tak řekněte ty nejdůležitější, ty klíčový. Klíčový. Marcelka? Ta to byla klíčová, protože... Marcelka. Protože když jsem s ní chodil, tak jsem cítil povolání ke kněžství. Aha. I když se mi hodně líbila. Aha. Byla moc krásná, moudrá, teď učí němčinu, angličtinu na střední škole a já už ani nevím, co dělat. Teď vlastně 7 roků jsem ji neviděl. No a ona to vtedy se mnou prožívala. U Oravské přehrady jsme se procházeli a vtedy jsem mi řekl, že něco mě volá, ale nevím co. Špatně se učím, 1000 žen, tebe miluji, ale něco mě vede, nevím kde. Aha. No. A co A ona? tak jsem to snažil se vyběhat. Vy jste se snažil to vyběhat? Rozcivná. No běhal jsem, Ale moment, tak vy jste si ráno řekl, ne ráno z práce, když jsem došel. a vy jste šel z práce No. a říkal jste si, už zase mě, to na mě leze, jako. Ne, to lezlo pořád. Pořád. No tak Ale jako co teda, jako... to povolání ke kněžství, Jo, povolání, abyste si říkal, to rozběhám. to rozběhám. A na Oravě jsou 30stupňový mrazí. Čili to vám pomáhalo? No, tak jsem běhal do kolečka kolem Oravské přehrady, přes námestovo. Jste, Celý měsíc jsem si dal předsevzetí, že to vyběhám. No, že toho kněze ze sebe vyběháte? vyběhám. V tom 30stupňovém mrazu. Přesně. A co lidi na to? To koukali, říkali, on to ze sebe chce vyběhat? Nebo... No, A ona to věděla, Marcelka, že to ona chce nevěděla, že běhám. To věděl jenom Bůh a já. Já jsem to nikomu neříkal, že běhám jak
No a tak vy jste takhle běhal. Běhám a při posledním běhu jsem slyšel 3krát volání: miluješ mě? No. A utíkal jsem zpátky k tomu kříži a říkal: miluji. A zase jsem zpátky utíkal domů. A zase: máš mě ty rád? A Aha. mám. Tak jsem zase běl. Pak už mi úplně z toho, že co to je. Aha. Pak hned na večer ještě jsem začal hledat mamkin svadební líst, můj rodný, všechny dokumenty. A ráno jsem šel za panem farářem a jsem mu řekl, že chci jít na kněze. A on se chytl to za hlavu. Protože jsem se špatně učil. Jo, on říkal zrovna ty, jako jo. No, ale on věděl, že jsem jako dobrý kluk. No. No, nebyl jsem možná dobrý, ale Vlastně on mi řekl, že jsem hodný, ale že mi to doporučení dá. No. A šel jste? Ne, dal jsem si přihlášku. Aha. Do února bylo potřebné dát přihlášku. No. Tak jsem si ji dal. No a pak jsem s tou Marcelkou ještě chodil. A vy jste to jako dochodil vlastně. To nešlo jako skončit. No já chápu. To někdy je strašně problematický, to je někdy horší než jít do semináře. Přišel do toho semináře, nevěděl Tam jsem... už jste nějak teda končili, ale potom. Kde? No tam už jo. Tam už... Ještě první moje vycházka byla přímo k ní, no. Ale nic jsem s ní neměl. Ne. To se jí zeptejte. Ani nic jsem... Ne, to já vám to věřím, ale taky vás to asi nenapadlo v 15, že byste byl knězem. Ne? To vůbec. No. A tak Tak chtěl jsem vždycky být. Jsem měl doma takové svítníky, tak jsem vždycky zazvonil, zvolal jsem všechny. já dělal tak, já jsem si bral dětský piškoty jako v hosty. Sám jsem si je jako požehnal a dal jsem si 250 hostí a šel jsem si lehnout. No, ale pak, když jste dostudoval, tak vy jste se taky věnoval nějak drogově závislým, že jo? Ale různě. Jo? V dědině moje, ale ještě to vám řeknu, že na té vysoké škole 6 let mně to šlo úplně super. To studium. Jednou jsem jenom ze zkušky vyletěl. Jo. Tak mě pán Bůh chránil. No, a i to ještě z Kanta, z filozofie, kde jsem to neuměl, to jsem se bál. A to byla moje zkouška, ale vyletěl jsem a opravní jsem udělal na 2. Čili No, tam mám a v prvním roku jsem se učil slovenský pravopis. Neviděl jsem nic. Pořádně, Opravdu? no, Až v tom doopravdu. semináři? A tu střední školu ani nevím, jak jsem udělal. Já taky ne, ale já ji skoro neudělal. Ale udělal jsem tu střední školu na maturity, na jedničky, ale pořád mi chybělo to vzdělání. Aha. To třeba gymnázium nebo ta základní škola, kde vtedy jsem měl špatné známky. Já jsem měl jenom 1 jedničku a i to z hudební výchovy. A schování ne? To taky, No ale... to, jsou jde už. A teď mi to jde. Jsem v České republice, nechápu, proč tu s vámi sedím, to doteď nechápu. Fakt, já jsem se na vás tak strašně těšil, ale divím se tému životu, že Bůh mě někde pořád vede, i tady mě dovedl k vám. No? Takový boží pořad tohle. No, ale jak jste se vlastně dostal do toho Česka, nebo že jste to studoval? No, otec arcibiskup Graubner, úžasný můj vlastně šéf, tak on, když došel na Slovensko za námi, jestli by některý z nás studentů nechtěli do České republiky, protože tady je málo kněží, tak jsem mu slíbil, jestli Bůh dá, stanu se knězem, tak tu určitě půjdu, protože jsem tu byl na vojně u Olomouce 2 roky a lidi jsem si hodně zamiloval. Bylo to ještě za bývalého režimu, tak jsem tam tajně hrával na varhany v kostele v Zeleném. No a co říkáte tomu? Slováci jsou pobožnější než Češi, ne?
Tak hodně jsou pobožní, ale A jsou pobožnější než Češi? to nevím. No statisticky prej jo. Takto. V srdci jsou ty Moraváci a Češi strašně hodní. Jo? V srdci. Ano. Ale jinak pak už... Ne, proč? A já se snažím to, co mají v tom srdci, jim dát navenek. Ano. Ano, aby... No a to je celý můj... Já jsem přišel do Vracova, kde působím, a trápil jsem se, proč je tu tak málo lidí. A teď jsem se ptal, co je úkolem kněze? Zaplnit kostel? A já jsem vtedy po nocích bděl a říkám, úkolem kněze je zaplnit nebe. A to se neustále snažím. Jo? A moji farníci to snad cítí a vědí. No a co vy, jak koukáte na ten svět kolem nás tady? Třeba televizi, koukáte se někdy na televizi nebo časopisy? A i na tento pořád se koukám někdy. I na tenhle, jo? Určitě. Tak celá střední generace v mé farnosti to sleduje. v podstatě. Sleduje. A není to tam povinný zatím, ne? Ne. Kdy to vysíláte? V pátek? Ano. No, tak to bude povinný. Jo, tak... Tenhle díl bude u vás povinný. Ne, dám to na kabelovku, že to bude, ať se všichni Ať dívají. se dívají povinně v podstatě. Ne, Ne, to je jasný. Ale ne, ale myslím si třeba, když vidíte, tak všude je plno nahoty a takový, tak jak to na vás působí? tak těžko, no. Pak to jsme o tom stejně. No tak, víte, vede jsou tam diskuze, že to kazí ty děti a tak dále, což je pravda, že na to kouká. Tak jsem si říkal, co si o tom tak myslíte, nebo jak na to tak koukáte vy? Tak když já jsem se choval slušně k své holce a i k té druhé holce, tak by se měli i druhý chovat slušně k svým. No. No, No na co víc moralizovat? Jednoducho žít slušně, ano, no, pěkně, to se dá, čestně. No, když člověk chce, že jo? ano. To národu pomůže. To určitě. Hm? Pan Anton Kasan. Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou pánové Milan a Jiří Kurovi. Děkuju. Pardon? Ne, já vám nepodávám ruku, já jsem kynul Jiřince, aby... Ne, ještě, že jsem zhubla. Já jsem chtěl Kolik lidí se vejde? Ještě by se tu vešel někdo tady. pánové Kurovi, promiňu, a hlavně Jiřinka, ale jste v nejlepší péči. Já, že? ano, já bych my- se přitulila. Tady je klínu ještě tady. My teďko testujeme to kanape na 4 a chtěli bychom se během Rozšířit. dalšího poletí dostat na 5. Pánové Milan a Jiří Kurovi, dvojčata. Ano. Vy jste, pánové, taky v nějakém spolku pro dvojčata, nebo něco jsem koukal, že Ne, jo? určitě, v klubu dvojčat. V klubu dvojčat. A co to je ten klub dvojčat? Klub dvojčat vlastně ten spíš združuje maminky, dvojčata že jo, hlavně, a ne? dvojčata hlavně, že jo. A maminky dvojčat.